Takže ahoj, já tě vítám u dalšího videa, ve kterém nám tady můj host Pavel představí svoji Škodu Felici. Ahoj, ahoj. Ahoj. Děkuji za pozvání. Vůbec nemáš zač. A co bys nám řekl o tomto voze? Takže například, co pak to máme za rok a za modelovou řadu by mě docela zajímalo. Takže pro ty z vás, kteří vás mate tato maska, tak je to rok výroby 95. Je to tím pádem stará maska. A motorizace je 1.3 BMM. A další moje otázka bude, jak pak si k této Felicii přišel, nebo obecně proč zrovna Škoda Felicia? No, tak to je takový docela zapeklitý příběh. To jsem takhle hledal jednu Felicii na projekt v uvozovkách a to jsem takhle šel ke kamarádovi do Sobětu, k panu Ružičkovi, že bych jako chtěl jako Felicii na projekt. Já se jdu podívat jako dozadu, tam, kde stály, že jo. A stála tam právě tato, pak zelená kombi a červená 1.3 MPIčko, myslím, že to bylo. A já jsem se tak nějak zamiloval do té masky, s tím, že tady byla předtím stříbrná. A tak nějak mě to padlo do boka, říkal jsem si, že ji musím mít. Takže slovo dalo slovo a do té nebyla doma. No a když už teda říkáš, že ji máš doma, tak jak jsi spokojený s tímto vozem? Je něco, co ti třeba například vadí? No, takhle, závady tam jsou, to neříkám, to si třeba pak ukážeme ještě v bližším záběru. Nicméně s autem mám na to 5,5 tisíce kilometrů, přibližně, možná víc. A mám ho měsíc a půl s tím, že jsem spokojený a jedním s tím radši než se Chevroletem. Dalo by se říct, že to je taková vzpomínka na historické vozy, i když nějaký ten rok nám do toho výročí 30 let, nebo do toho roku stáří 30 let, tak nám ještě nějaký ten bodík chybí. Když se takhle podívám na tu Felicii zvenku, máš zde ještě nějaké další úpravy, kromě již zmiňované masky? No tak. Tamhle vidím nějakou samoletku a máš teda ještě něco dalšího? Ano, samoletky jsou tady celkem 4, s tím, že jedna se nachází na kapotě, je to teda Škoda. Chtěl jsem černej, protože aby to vyniklo na autě. To samé jako jsou titulkousí srdce pro Škodovku na zadním sloupku. A pak na zadním trůhelníkovém skle je ještě samolepka z Pohofestu, kterého jsem se letos účastnil. Když jsme se bavili o té modelové řadě, tak říkal si, myslím si, že to je GLXI. Tak jestli by si nám mohl říct, co je typické pro tuto modelovou řadu? No tak GLXI, co si tak myslím, nebo tak co jsem tak asi víc zjistil, že by na GLX mělo být přední nárazník s ostřikovačí světel, což tady není, protože mám tak nějak představu o tom, že to auto bylo bouraný, takže si myslím, že někdo sem dal neoriginální nárazník. A takže jinak sedačky z mikropliše. Výbava GLX by teda měla mít i střešní okno, kromě mikroplišových sedaček. A to je asi tak všechno. Ale toho moc nebylo. Takhle, když se podíváme ještě na bok tohoto vozu, tak zde vidím poměrně pěkné disky, nebo myslím si, že jsou hodně hezký, že tomu auto sluší.
a že to úplně prokouklo. Můžeš nám říct, co to je za disky? Prosím tě, Martine, to jsou disky Laurin a Clement, které se dávaly na edice, jako bylo právě Laurin a Clement, a myslím, že na speciála se to dávalo. Jinak jsou to teda disky Exip 4x100, ale to vám teďka neřeknu, protože to si dovolím. Když jsme se ještě bavili o tom nárazníku, že zde nejsou teda ty zmiňované ostříky světel, tak koukám, že se ten nárazník poměrně dost leskne. Byly na něm provedeny nějaké úpravy? Nebo je takto de facto ten nárazník, dá se říct, asi v původním stavu? No, v původním stavu jako takovým, že jsem na něm nedělal jakoby z technického hlediska nic. Já jsem pouze nárazníky nalakoval domácím způsobem, prostě lakování v domácích podmínkách, že jo? Jinak je to prostě nalakovaný sprejem, takže je to, no, našli byste tam něco určitě, ale jinak já si myslím, že to prokouklo proti tomu, co to bylo. Když to bylo zašedlý, vybledlý, prostě takový nehezký, tak jsem to sladil s tou maskou. A ještě jedna věc, ty si použil, když jsi použil ten sprej, použil jsi jakoby lesklý odstín, nebo jestli se tomu dá říct metalíza, anebo si použil odstín matný a použil takzvaný bezbarvej lak? Je to lak, který je lesklej. Žádný bezbarvý lak jsem na to nedával, protože ten nárazník má své mouchy a musel bych se s tím hodně vyhrát, abych to uvedl do stavu, kdyby to bylo na ten bezbarvý lak, kdyby to dávalo smysl. Dále by mě ještě zajímalo, jelikož je to auto z roku 95, což teda ještě úplně není, nebudeme říkat, že to ještě úplně zase tak starý, nevím, třeba 50 let, ale zajímalo by mě, kolikátý jsi majitelem. Já jsem, co jsem tak počítal, tak jsem pátý majitel. A když jsme ještě u toho majitele, tak kolik máme najeto na tachometru? V současnou chvíli tam je něco kolem 141,5 tisíce kilometrů. No, to je takový pěkný číslo, si myslím. Takový zajetý. Když se tak ještě podívám na tento vůz z boku, tak zde vidím nějaké jiné blinkry. Můžeš nám říct, co to je za blinkry? No, to byl taky takovej, no, jak to říct, příběh. To jsem si tak brouzdal po internetu a najednou na mě vyběhly doběhový blinkry do blatníku. A já říkám, tam jsou ty oranžový, hnusný, to se mně nelíbí prostě. No, tak jsem to objednal, ono to přišlo, musel jsem teda provádět takový docela, no, jak to říct, prasárny docela, když jsem to tam montoval. Ale myslím si, že to na těm autě hodně prokouklo, když je stříbrný. A ty blinkry na tom svítí snad ještě líp než originál. A nyní, když tady stojíme ještě vepředu, tak bych se tě zeptal na motor. Co pak se nám zde skrývá za klenot? Já vím, že jsi říkal, že se zde skrývá 1.3 BMM. Tak mě by zajímalo, kolik to má třeba kilovat? Tak má to, jak už jsi teda říkal, tak je to 1.3 jednobodová BMM. Je to teda 50 kW verze, což značí teda i v názvu GLXI, tak právě to i znamená 50 kW. Jinak je to teda 74 mladoboleslavských poníků asi. Jinak je to série, tam asi na tom není co víc teďka nějak obkecávat, protože to je prostě zatím série, ale plánujeme do budoucna nějaký ještě úpravy, k tomu se třeba ještě dostaneme, až budeme koukat do motoru. Když jsme už u toho motoru, tak ještě, když už to má těch 50 kW, tak by mě by docela zajímala průměrná nějaká spotřeba tohoto vozu. Tak průměrná spotřeba je podle papíru někde kolem 6,5 litru až 7 litrů kombinovaná. S tím, že já teda neříkám, že dostane občas napít, to neříkám, takže podle palubního počítače jezdím za nějakých 7, 7,5, 8 litrů. S tím, že si myslím, že ten palubák kecá, protože když natankuju a spočítám si to normálně na kalkulačce podle natankovaných a najetých kilometrů, tak to vychází na 6,5 litru, což zase není tak hrozný na to, jakou čičku dostává. Na to, že to auto už má teda svoje léta a nemá nejmodernější techniky vstřikování paliva, tak musím říct, že spotřeba mě poněkud překvapila u tohoto vozu, když to porovnám například s favoritem, tak tam, jelikož je to ještě karburátor stará technologie, tak tam ta spotřeba je poněkud nějaký plus minus 2, možná i 3 litry, o něco vyšší, záleží, jak s tím člověk jezdí. No. Jak jsi říkal to označení BMM? Myslím, že bychom si mohli ukázat, jak teda motor BMM vypadá a ukázat si, nebo vysvětlit si i zároveň, jaké jsou hlavní rozdíly mezi motory BMM a MPI? Určitě bychom na to mohli mrknout.
Nyní se nacházíme v motorovém prostoru. Když jsme se bavili o tom označení, tak mohl bys nám říct, ještě než začneš popisovat samotné prvky, které se liší mezi motory BMM a MPI, tak co znamená zkrátka BMM a co znamená zkrátka MPI? Takže BMM znamená Bosch Monomotronic, což vlastně znamená mono, takže to znamená jako jedno, takže jednobodové vstřikování. A MPI je multipoint injection, takže to je vícebodové vstřikování. Nyní se teda podíváme na ty rozdíly. Tak můžeš nám teda ukázat ty hlavní rozdíly? Tak hlavní rozdíly. Tak první, čeho se asi každý všimne, když otevře jedno bod oproti MPIčku, je to, že tady není filterbox. Tady není vlastně ta bedna s tím klasickým filtrem, jak známe dneska. Je tady tohleto sání, který je tady vlastně kruhový americký filtr, jak tomu říkáme. Protože znáte všechny americké auta, že jo, velký filtr tady nahoře. Tak, další, o čeho si každý všimne, je toho, že tady je rozdělovač. Rozdělovač znáte z favoritu ze 120, z takových aut, kde prostě máte rozdělovač, který se dole točí na rotoru, tady má palec a vlastně rozvádí zápaly do svíček vlastně, že jo, 1, 2, 3, 4. Jinak motory už mají teda jednotku, už to není favorit, takže se tady nachází jednotka. A jinak je tady vlastně všechno už klasika, už tady nic, asi žádný velký rozdíl není tady. Když jsi říkal, že MPIčko nemá rozdělovač, tak jak bys si řekl, co vlastně má? Jakoby, co se nachází teda místo rozdělovače a místo těch zapalovacích kabelů? To bych mohl, jo. Tak vlastně na MPIčku je tady po tomhle tom rozdělovači je vlastně zaslepená díra, kde vlastně tam se šroubují dva šroubky a tam je záslepka. A místo těch kabelů, místo tady toho vehementu, tady je prostě zapalovací lišta pro svíčky. To mám to taky Martin asi prostřihne, protože tu mám zvlášť někde. A jinak to je celý rozdíl oproti MPIčku, nebo oproti jednobodu, co se zapalování týče. Teda. Jinak teda ještě, jestli můžu dodat, tak MPIčko nemá zapalovací modul. Já ještě dodám jeden rozdíl a tím je ukázka jednobodového vstřikovacího ústrojí a čtyřbodového vstřikovacího ústrojí. Jak se můžete povšimnout, tak jednobodové vstřikovací ústrojí nemá tu vstřikovací lištu. Když se ještě podíváme na motor jako takový, tak já jakožto vlastníkem favorita, tak vím, jak vypadá originál favoritácký motor, tak zde vidím nějaké, dá se říct, kosmetické úpravy, tak mě by zajímalo, já vidím zde například teda ventilový výkos s červeným bobtáhnutým nápisem Škoda, pak zde vidím natřený výko, tuším, že Vahadel, a to je asi všechno. A tak mě by zajímalo, jestli už s těma to úpravama dvouma si už auto koupil, anebo jestli si dělal ty tyto úpravy. No, vzhledem k tomu, že jsme tady měli nějaké lehké úniky oleje, ať už z výka vahadel nebo z podvýka ventilů, kde jsme vlastně ventily museli dělat, tak jsem objednal červený víčko a koupil jsem stříbrný spray, červenou barvu jsem koupil, těsnění všechny jsem koupil a tady ty dvě věci se teda komplet přetěsnily s tím, že jsem dal i tady ty kloboučky pod matičky na štefty. Jinak to je asi z estetického hlediska všechno tady. Když jsi mluvil předtím o těch úpravách, že se možná někdy časem dostaneš k úpravě motoru, tak co jsi měl na mysli tím zrovna? Například snížení hlavy? Ano, s tím jsem, tak jak to říct, koketoval. S tím, že bychom tady nějak zkusili napreparovat sportovní filtr, což je u jednobodu asi bych řekl docela problém, protože tady není filterbox právě, že jo? Nicméně, takže jsem tak říkal, sportovní filtr, jiný svíčky, snížit hlavu, ostrouvačku, udělat rozvody, to ještě odlehčit setrvačník a trošku poladěnou jednotku od Simbu. Zajímavé úpravy. Nyní mi děkujeme teda za ukázku motorového prostoru a nyní se společně přesuneme k zadní části vozidla, kde jsou také nějaké úpravy. Nyní jsme se dostali k zadní části vozu,
kde, jak si můžete na první pohled povšimnout, proběhly také nějaké kosmetické úpravy, jako reflexní pruh, tamhle nějaká samolepka, asi to nejhlavnější, vejfuk a lakované nárazníky. Pavle, můžeš nám jenom k tomu ve stručnosti nějako říct, co z toho si dělal ty a co z toho tam bylo na autě, když si auto dovezl? Takže, abych to teda nějak to, tak když jsem auto koupil, tak na něm byl reflexní pruh a nápis katalyzátor, protože auto už má katalyzátor samozřejmě řízený, takže jsme to tam nechali, když to tam ten katalyzátor je, tak aby jsme věděli, co máme krást, že jo. A jinak teda, co jsem dělal já, tak já jsem lakoval nárazník a dával jsem jinou koncovku výfuku. Ještě k té nálepce katalyzátoru a obecně k katalyzátoru, tak když už bylo zmíněné auto Škoda Favorit, tak bych chtěl jenom podotknout, že Favorit nemá žádný katalyzátor, nebo respektive Favorit jako takový jedny z těch prvních katalyzátory neměli. Potom, když dostal Favorit jednobodový vstřik, tak už katalyzátory měli. Jo, a právě jelikož je tohle Felicie s jednobodem, tak už de facto dá se říct, že přebrali katalyzátory po Favoritech. Samozřejmě i MPIčko, ale tak to už je asi takový jako jasný každému, že i MPIčko samozřejmě má katalyzátor. Další součástí tohoto vozu bude určitě interiér, ale proto, aby bylo video o něco zajímavější, tak se s touto Felicí pojedeme projet a řekneme si k interiéru něco během projížďky. My už se nacházíme na projížďce a nyní si teda, jak už jsem říkal, řekneme něco o interiéru tohoto vozu. Takže když se tak poprvé, když se tady tak trochu rozhlídnu, tak za zmínku, jako dá se říct, bylo to dříve příkladková výbava, tak určitě stojí otáčkoměr. Staré Felicie, myslím, že to měla LX, a tak ta má místo otáčkoměru hodiny. Další věcí, kterou stojí za zmínku, je jich zmiňovaný palubní počítač. Nyní prosím Pavla, aby nám řekl, co všechno najdeme v palubní počítači. Tak, palubní počítač. Věc zhruba za 15 stovek přibližně. A upřímně umí to docela kulový teda ty peníze. No tak, ale umí to dobíjení, aktuální spotřebu podle polohy pedálu, průměrnou spotřebu, kilometry průměrně za hodinu, dojezd, čas za volantem, teploměr, no to všechno. No teď říkal, že to neumí skoro nic, mně to přijde docela dost hodnot na to, že to je vozidlo staršího typu. Jako další věcí, co jsem si všiml při nástupu do toho vozu nebo i během samotné projížďky, tak zde vidím, že u řidiče je zde mechanické stahování oken a u spolujezdce je elektrické. Takže mě by zajímalo, co by mělo být správně pro tuto modelovou řadu. Pro GLX si myslím, že by snad měly být originál elektrický stahovačky. Nicméně, tady jsou klasické přípravy na ruční stahování, ale někdo sem nacpal neoriginální elektrický stahování a to se mě bohužel za pár týdnů vymstilo s tím, že mě tady ve dveřích prasklo lanko na elektrickou stahovačku, takže jsme s klukama usoudili, že tam dáme klasickou kličku, klasický švihadlo a zatím jsme to u spolice jsme to zatím nechali, protože tam to zatím funguje, takže až to přestane fungovat, tak to tam taky zaslepím a dám tomu klasický kličku. Tady pak vyměním jenom tady tuto krytku za klasickou, abych tam neměl tlačit, aby to někoho nelákalo to mačkat. Další věcí, kterou jsem si zde povšiml během jízdy, tak je čtyřramenný volant, který si myslím, ačkoliv nejsem znalec Felicii nebo tak, tak si myslím, že zde by měl být volant dvouramenej. Můžeš nám prosím upřesnit, jak by to mělo být správně teda? Co si tak myslím, tak by tady měl být dvouramenej volant s tím, že by tady měl být takovej ten, no, má takhle šikmo, jak znáte z Favoritů, akorát je to zakulacený volant. S tím, že tady je šišatá
šišatej klaxon, tlačítko klaxonu tady je šišatý. A já jsem teda udělal to, že jsem prostě, abyste vyměnili dvouramenej volant za čtyřramenej, protože čtyřramenej se mě v ruce drží líp, tak jsem musel vyměnit celou volantovou tyč od vlastně od hřebenu až nahoru. A s tím, že se teda mění i ty plasty tady. Jinak volant teda konkrétně je z edice Sportline, obšitý červenou nití. Nyní se dostáváme k další části videa, kde si ukážeme zrychlení této Felicie a naměřený čas si porovnáme s tabulkovou hodnotou. Jak si můžete povšimnout, výsledek našeho zrychlení je 15 sekund a 34 setin sekundy. Jo, což si myslím, že je hodně dobrý výsledek, protože když si to porovnáme s papírovou hodnotou, tak papírová neboli tabulková hodnota je rovných 16 vteřin. Nyní se přesuneme k další části videa, což budou průjezdy. Takže my jsme na závěru projížďky a zároveň na závěru tohoto videa. Já děkuji Pavlovi jednak za představení tohoto krásného vozu a taky za krásnou projížďku a dá se říct, já jelikož mám rád starý auta a veterány a tak, tak si zase zaspomínat na tu starou dobu. Takže ještě jednou díky a není za co, rád jsem tě viděl. U dalšího rozhovoru se uvidíme třeba s nějakým dalším strojem. Tak jo, ještě jednou díky a zatím čau. Čau.